jsem Charles D'Artagnan. Vždycky jsem chtěl být mušketýrem. D'Artagnan? Archilův syn? Ano. Snil jsem, že jako on budu sloužit svému králi. Přidáte se ke kadetům a jednou možná budete mušketýrem. Promiňte. Pouze to. Chcete, abych vyhlásil válku protestantům a Anglii? Sakra! To je chytřejší, než mít strach. Vaše eminence. Milady. Buckingham a královna se konečně setkají. Královna dává přednost zneuctění před válkou. Bude mít zneuctění. Střelec! Střelec! A my válku. Král nemá přátele. Má jen poddané nebo nepřátele. Jejich 7, jen 3. Mně se zdá, že 4. Všechno, co jsem udělala nebo co udělám, jsem udělala pro velikost Francie. Můj mír nechtějí. Snad se jim zalíbí má válka. Mušketýři. Jste královi vojáci. Vedu vás tam, kde se umírá.